Dovolujeme si vám představit aktivní chlazení na střídače Goodwee ET. U střídače se od výrobce počítá s pasivním chlazením. Je chlazen volně stoupajícím vzduchem za zadní částí. V létě, případně při nevhodném umístění, se stává, že se střídač začne přehřívat. V případě přehřátí střídač omezí výrobu, aby došlo k jeho ochlazení. Životnost elektronických součástek v případě provozování při vysokých teplotách je zkrácena. Jako ideální varianta vychází zvýšit objem vzduchu, který střídač chladí. Toho dosáhneme instalací aktivního chlazení do spodní části střídače. Naše chlazení nám cirkuluje vzduch mnohem rychleji než pasivní chlazení. Střídač je provozován bez větších teplotních rozdílů a při nižších teplotách. Dle našeho názoru dochází k prodloužení životnosti střídače. Na konci videa naleznete grafy s měřením teploty střídače. Nyní si půjdeme chlazení na střídač Goodwee ET představit. Konstrukce chlazení je vyrobena metodou 3D tisku. Nachází se zde tři ventilátory, sunon každý o průtoku vzduchu 40 metrů krychlových za hodinu a hlučnosti 31 decibelů. O ovládání chlazení se stará nastavitelný termostat spolu s teplotním čidlem. Na termostatu lze nastavit, při jaké teplotě střídače chlazení zapne a vypne. Chlazení je napájené na 24 V DC s externím zdrojem. Výhodou tohoto napájení je snadná výměna zdroje v případě poruchy. Spotřeba zapnutého chlazení je zhruba 7 W, při standby módu zhruba 0,5 W. Chlazení dodáváme včetně kvalitního zdroje na 24 V s 2-metrovým přívodním kabelem. V případě potřeby je možné dokoupit prodloužení. Nyní si půjdeme chlazení zkusit namontovat. Nejprve si rozmotáme kabel s teplotním čidlem. Chlazení podsuneme pod střídač. Teplotní čidlo vyvedeme na levém boku střídače. Následně chlazení nasuneme na žebra. V případě potřeby můžeme montáž pojistit utažením šroubů na bočních stranách. Následně instalujeme teplotní čidlo na horní žebrování střídače. Montáž je jednoduchá. V levé části žebrování čidlo nasadíme, přisuneme, můžeme zapojit napájení. Chlazení zapneme. Nyní nám termostat ukazuje teplotu čidla umístěného na žebrech střídače. Po krátké době se teplota čidla srovná s teplotou žeber střídače. Chlazení má nastavenou teplotu zapnutí na 40 stupňů. Nyní nám cirkuluje vzduch za střídačem a dochází k jeho ochlazování. Po dosažení nastavené teploty 35 stupňů se chlazení opět vypne. Nyní teplota žeber střídače dosáhla 35 stupňů a chlazení se vypnulo. K zapnutí dojde opět při dosažení 40 stupňů. Obě teploty lze jednoduše upravit. Demontáž provedeme opačným způsobem. Povolíme šrouby na bočních stranách, vypneme, odpojíme napájení, sundáme sondu, chlazení vysuneme. V případě, že je pod střídačem málo místa, můžeme montáž provést druhým způsobem. Odšroubujeme oba úchyty, které nám drží čtyři šrouby. Nyní oba úchyty nasuneme na žebra a zajistíme šrouby na bocích. Zbytek chlazení podsuneme a opět čtyřmi šrouby spojíme s úchyty. Na závěr se podíváme na měření vlivu chlazení na teplotu střídače. Měření vlivu aktivního chlazení na teplotu střídače Goodwee GW10KET. Připojené panel 12 kW, místnost 9 m2,
zhruba 32 metrů krychlový, dřevostavba zateplená. 13.3.2024, teplota v místnosti 16 až 18 stupňů, chlazení nainstalované. Na grafu v horní části vidíme výrobu elektrárny, místy zastíněno mraky. Ve spodní části grafu vidíme teplotu střídače, teplota uvnitř. Tuto teplotu lze vyčíst na SEMS portálu, případně SolarGo aplikaci. Z grafu je patrné, že při výkonu okolo 8 kW je teplota uvnitř střídače do 42 stupňů. Na tomto grafu nahoře vidíme výrobu elektrárny ve stejný den. Ve spodní části grafu vidíme teplotu střídače, čidlo umístěné na žebrech. Na tomto čidle lze vidět funkčnost chlazení. Ve spodní části je vidět spínání chlazení s vypínáním na 35 stupních teploty, což máme nastaveno na termostatu. Nyní si v grafech představíme přibližně stejné podmínky a srovnání teplot bez aktivního chlazení. 9.4.2024 teplota v místnosti 18 až 20 stupňů. V horní části grafu vidíme teplotu střídače, teplota vzduchu. Ve spodní části vidíme průběh výroby. V čase zhruba 14.20 byl omezen experimentálně přetok do sítě na 0 W. Z grafu je patrné, že při výkonu okolo 8 kW je teplota uvnitř střídače do 56 stupňů. V tomto grafu vidíme srovnání obou teplot měřených střídačem ve stejném období jako na předchozím výše. Teplota žeber se nám dostala mírně nad 70 stupňů, teplota uvnitř se nám drží mírně nad 55 stupni, opět bez chlazení. V obou případech při výkonu zhruba 8 kW na 10 kW střídači a teploty místnosti okolo 18-19 stupňů nám aktivní chlazení ochladilo střídač uvnitř o zhruba 14 stupňů, na žebrech o 28 stupňů. Při vyšší teplotě v místnosti případně při vyšším výkonu bude rozdíl ještě větší. V případě zájmu nás neváhejte kontaktovat.